demarkační linie od sebe odděluje dvě soupeřící strany nebo státy. V době druhé světové války oddělovala zóny vlivu mezi spojeneckými vojsky v čele se Spojenými státy a Sovětským svazem. Demarkační linie se týkala i tehdejšího Československa. Víc nám o tom řekne historik Jiří Plachý. Už vlastně od zvratu války v roce 1943 se tak nějak automaticky předpokládalo, že Československo se stane operační zónou Rudé armády a styk západních a východních armád bude probíhat po bývalé Československo-bavorské hranici. Už 18. dubna 1945 dosáhly americké jednotky v Ašském výběžku předválečných československých hranic. Za této situace, kdy vlastně na severu i na jihu, to znamená v Sasku i v Rakousku, americké jednotky postoupily mnohem dál na východ a české země začaly tvořit zářez do sestavy spojeneckých armád, bylo logické, že by následující ofenziva americké armády měla směřovat do českých zemí. Mezi kterými městy ta demarkační linie vedla? V podstatě ta dohoda mezi Eisenhowerem a Sověty 30. dubna, respektive 1. května 1945, stanovovala jen ty tři hlavní body, to znamená Karlovy Vary, Plzeň, České Budějovice. Podrobnější průběh demarkační linie v Československu byl dohodnut následně v Londýně v mezispojeneckém štábu, který vlastně řešil tyto kolizní situace. A úplně do detailů byla ta demarkační linie vytyčována vlastně v průběhu celého května. A jaký ta demarkační linie měla smysl? V podstatě ta demarkační linie byla na jednu stranu vnitrostátní hranicí, na druhou stranu měla především bránit takzvanému smísení armád, to znamená tomu, aby došlo k chaosu mezi spojeneckými jednotkami z východu a z západu. Potom také měla v podstatě bránit pohybu německých vojáků, kteří po kapitulaci se snažili odcházet nebo vyhnout se sovětskému zajetí a uprchnout k Američanům. Jak probíhal pobyt našich na demarkační linii? Ve druhé polovině května roku 1945 se ze západní fronty vrátila do republiky Československá samostatná obrněná brigáda, která do té doby několik měsíců obléhala severofrancouzský přístav Dunkerque. Po příjezdu do Československa byli její příslušníci pověřeni hlídáním té americké části demarkační linie zhruba mezi Blovicemi, Nepomukem a Lnářemi. Takže vlastně jim byl svěřen úkol bránit část nebo chránit část té demarkační linie. To znamená, že vykonávali ty běžné kontroly, kdo přes demarkační linii přechází. Hledali se právě ty Němci, kteří přecházeli z jedné zóny do druhé. Byly to takový checkpointy. Kdo dřív opustil tu demarkační linii a kdy byla zrušena? V červenci 1945 došlo k úpravě okupačních zón v Německu. Američané se stáhli z rozsáhlých oblastí Saska, Durynska, Horního Rakouska a v podstatě to americké pásmo Československa se ocitlo ze tří stran obklopené sovětskými jednotkami. Za této situace americké velení, které v podstatě bylo v politických věcech v té době velmi nezběhlé, tak nabídlo československé vládě, že dojde k jednostrannému stažení amerických jednotek. To velmi uvítali především komunisté v Československu. Nicméně v této situaci zasáhl velmi účinně prezident Beneš, který v podstatě aktivizoval své přátele ve Washingtonu, kteří následně dosáhli toho, že došlo ke změně té americké nabídky na synchronní stažení obou armád, jak Američanů, tak Rudé armády z Československa. Sověti na tento požadavek nejdřív se tvářili negativně, nicméně později, když vlastně americká strana ukázala rozhodnost a to, že vlastně od něj neustoupí, tak ho akceptovali a ten společný odchod skutečně proběhl ve druhé polovině listopadu 1945, takže ta vnitřní hranice uvnitř Československa existovala zhruba 7 měsíců. A jak to, že se ta demarkační čára nestala i státní hranicí? Otázka, proč Československo zůstalo zachováno, tak nebyla vůbec v roce 1945 vznesena, respektive to, že by se ta demarkační linie stala mezi státní hranicí, mezi nějakým západočeským státem a zbytkem Československa, který by byl pod sovětským vlivem, tak vůbec nepřicházela v úvahu. Všichni spojenci akceptovali to, že Československo bude obnoveno jako celek,
a jak Sověti, tak Američané považovali svůj pobyt na československém území jako pobyt na území jednotného spojeneckého státu. Že třeba v Německu se ta demarkační linie změnila v železnou oponu, zatímco v Československu, které vlastně bylo tím nezávislým státem, tak ta demarkační linie zmizela, aniž by měla nějaký vlastně další dopad na ten vnitropolitický vývoj Československa.